tady kluky, co vyhráli první místo a Holuba v Karpatku. Jo, takže chlapi, jak to víte, byli jste spokojeni, zlosovali jste si dobré místo. Takže v začátku, když jsme si to vylosovali, to místo, tak jsme si říkali, že nic moc, chtěli jsme si vylosovat jedničku, pětku, desítku, přijeli jsme na místo, odlete se to dozadu, jak by asi udělal každý, na druhou stranu, to si kreze, a na druhou to byla první ryba, takže jsme byli rádi. To byla největší, že? Podstatně skoro až do konce závodu. Poslední závodu. To byla největší a první. Takže jste vás pak připravili na 500. Jinak organizace, byli jste spokojeni s organizací závodu? Pohodě. Pohodě, jako vždycky, jako vždycky. Bez problémů všechno. Jasný, líbilo se vám tady všechno? Samozřejmě, počasí i pěkný, všechno všechno. Ulovit kapra, je tady těžký ulovit kapra? Si myslím, že to záleží hodně na tom místu, no. Kdo sedí vedle něho. Trochu štěstí, jak kdo dosuje topky a kdo tam na nich sedí samozřejmě, že jo. Jakou jste měli taktiku, nebo co jste zvolili za krmení? Tak chytli jsme na vodozu dvě ryby, vlastně na to krmení, co bylo, a tak to jsme tam dali teďkon a na druhý půd jsme dávali jiný a to šly jenom malý ryby, pět nebodovaných a tady na to šlo vlastně ty větší ryby, nic nám nespadlo, zaplet pámu, nic jsme nikde nevyřízli. Tam to byl jediný strom, takže tam nebylo ani o co. Hlavně, že to vyšlo, ne? Už taky tady poněkali kátem. No to jsme, a vždycky jsme byli takový zatušky. Takže nic moc, dvě ryby, takže takový to podobný akce, tak to bylo lepší. Takže super, ne? Spokojeno. Určitě. Tak je to dobrý. Takže hoši, děkuji vám moc. Gratuluju ještě k prvnímu místu. Taky a ať se vám daří.